Linet je světový výrobce zdravotnické techniky, jeden z největších na světě. Vyrábíme samozřejmě nemocniční lůžka, lůžka pro pečovatelství, ale zabýváme se i matracemi, jak pasivními, tak aktivními a v poslední době se tomu přidávají pochopitelně chytrý technologie. Uhlíkovou stopu jsme si nechali spočítat z toho důvodu, že jednak už nějakou dobu Evropská unie vyhlásila program, který všichni známe pod pojmem Green Deal, a potom se setkáváme s požadavkem na řešení a snižování uhlíkové stopy jednak na úrovni legislativy některých národních států v rámci Evropy. Chce po nás řešení uhlíkové stopy, chtějí po nás některé banky a plus jsme se s tím setkali jako požadavek některých zákazníků. Pro společnost Linet jsme vypracovali audit uhlíkové stopy v plném rozsahu GHG protokolu. Výsledkem bylo zjištění, že 60% emisí ve skoupu 3 bylo v kategorii nákup materiálu. A proto se společnost Linet rozhodla, že začne aktivně řešit i uhlíkovou stopu svých dodavatelů. Z hlediska udržitelnosti se dobýváme více činnostmi. Jednou z nich je právě třeba snižování uhlíkové stopy, ale mimo jiné se například připravujeme na nefinanční reporting, který nás od roku 2026 v České republice čeká povinně, bude daný legislativou. A co se týče konkrétních kroků, který provádíme ve smyslu snižování energií, vody a odpadů, tak samozřejmě všechny tyhle spotřeby a generování odpadů měříme, máme nastavené cíle. A z pohledu třeba elektrické energie, aby byl konkrétní, tak jsme vyměnili veškeré světla ve společnosti za ledkový a samozřejmě nákup veškerých nových technologií má jako jeden z požadavků nízkou spotřebu energie.